Ten, kdo tady vždycky platil účty, jsem byl já. A kdo tady byl velký taťka? Nemůžeš to smazat. Takhle si to chtěla. Žádnou knížku nevydáš. Vydám! Proč? Protože venku svítá, to jsem neviděla dlouho. Napsala jsem knížku a hodlám ji vydat. Maxwellovi se líbí, já už teď neustoupím. Nevydáš to. O to se postará.